Tak já se dneska moc těším, protože konečně upečeme toho velikonočního beránka, jak jsem vám slíbila. Culičky už jsem si udělala, aby mi nepadaly do pečení. Tak jdeme na to. Ahoj, tatko. Ahoj, faninko. Tak mi pojď ukázat, jak se ten velikonoční beránek dělá. Tak jo, půjdeš mi pomoct, jo? Jo, už se moc těším. Tak, faninko, co budeme potřebovat? Budeme potřebovat polohrubou mouku, budeme potřebovat cukr moučku, budeme potřebovat kypřicí prášek do pečiva, vidíš ho? Budeme potřebovat olej, budeme potřebovat 4 vajíčka, ty už jsem si tady odklepla a oddělala jsem si žloudek a bílek. A hlavně, co samozřejmě budeme, faninko, potřebovat, tak je, co pak to je? Velikonoční beránek. Přesně tak, faninko. Formu na velikonočního beránka. Tak, faninko, podívej. Tady píšou, že si máme ocepat 250 gramů polohrubý mouky. Tak jo, tak jdem na to. Tak to vezmeme spolu. Otevřeme to. Hepčík! No, nesmíš k tomu čuchat, viď? Tak. A sypeme spolu, jo? Tak, ježiš, to je tíha. Sypem. A je to hotový. Teď to musíme zavřít. Tak, mouku bychom měli. Farinko, teďka si vezmeme cukr, jo? Tak jo. Cukr. A musíme tam přisypat 200 gramů cukru. Tak jo, tak já ti pomůžu, jo? Takhle, takhle vyndám. A ty to tam nasyp, jo? Stačí? Ne, to je málo, faninko. Pojďme tam sypat spolu. Musíme pomalu. To je práce teda. Pčík! A teď tam nasypu, Katku, tu lžičku prášku do pečeva, jo? Hotovo. Tak a teď mi to, faninko, pomalu zamíchy. Tak jo, abych zase nekejchala. Přesně tak. Tak, faninko, teďka tady vezmeme ten olej. Ožiš, to je tíha, já ti s tím pomůžu. A nalejme do těch šloutků olej. Tak. A teď tam přidáš, Katko, tu vodu? Jo, jo, teď tam přidám tu vodu. Tak, faninko, a teď tam dáme tu vodu. Faninko, a teďka to všechno pořádně promíchej. Tak jo. Teďka ti pomůžu a společně umixujeme ty bílky. Tak jo. Už je to hotový. Počkej, faninko, já ti ukážu, jak poznáš, jestli je to hotové, jo? Tak jo. Katko! Aha, takhle poznáš, jestli je bílek hotový. Tady v receptu se píše, že tuhle tu směs musíme nasypat do žloutku. Tak jdem na to, pojď. Tak, faninko, a teďka to zase zamícháme. Tak, Katko, už je to hotový. Ne, ne, faninko, teďka tam ještě musíme přidat ty ušlehané bílky, koukej. Takhle pomalu to tam přidáme. A zase to zamícháme. Jo, jo, ale tentokrát trošku jinak. Tentokrát to musíme zamíchat pomalu. Koukej, já ti to ukážu. Takhle pomalinku, jako kdyby to byla peřinka. Tak, faninko, těsto už máme hotové a teď se jdeme vymazat beránka. A Katko, to stačí, že to bude vymazaný? Ne, ne, faninko, ještě musíme vzít takhle mouku a takhle toho beránka musíme vysypat. Vidíš? A teď poznáme, jestli jsme to dobře vymazali. A Katko, proč jsme to vůbec museli vymazat a vysypat? Já ti řeknu proč, faninko, protože až se nám ten beránek upeče, tak ho musíme vyklepnout a kdyby jsme to nevymazali a nevysypali,
tak se nám nevyklepne. Aha. Tak, Faninko, já tam teďka naleju to těsto, protože je to hodně těžký. Tak to udělám sama. A kontroluji, jestli to dělám dobře. Takhle pomalinku to do té formy nalejeme. Marinko, a teď to spolu překlopíme, jo? Tak jo. Není vidět. A teď to dáme do trouby. Tak jo. Tak já ti, Katko, pomůžu otevřít troubu. Opatrně, Faninko, aby si se nespálila. Tak, Faninko, a já to dám do trouby. Je, Katko, to se krásně peče. A jak dlouho se to vůbec bude péct? Faninko, tak půl hodiny a na 150 stupňů. Půl hodiny, to musím vydržet. Je, Katko, podívej, už je hotový. Pojďme ho hned vyndat. Tak pojď, Faninko. Je, to je síla. Já tady radši počkám, ono to bude horký. Tak pomalu to, Faninko, vysuneme. A teď to vezmem. Ty na to nešahej, pálí to. To je vůně. Tak, jo. A je to hotový. Děti, koukněte. Ten beránek se nám ale povedl, že jo? Tak si ho zkuste upéct doma s maminkou nebo s tatínkem. Hodně štěstí a krásné Velikonoce!